Jmenuji se Jana Váchalová. Je mi 8 let. Chodím do 3. třídy. Moje sestra se jmenuje Eva. Je o rok mladší, měří míň než já a chodí teprve do 2. Píšu si deník, protože nechci zapomenout na nic z toho největšího dobrodružství, co jsme kdy s Evou zažili. Evo, rozsvěť. Dík, teď je teprve ono. Jano, podívej na to krásný cukroví. To jsou bezvadní. A jak voněj. Tak pojď, teďka ozdobíme ten stromeček. Tady jsou ty řetězy, co jsme loni nemohli najít. No vidíš, tak mi prosím tě podej tam tu hvězdičku, jo? Dík. Evo, teda ty jsi vážně. Mám hlad, no. A stejně, byl rozbitej. Podej mi ještě ozdoby. Eva se pořád spe. Chutná jí dokonce i ve školní jídelně. Že ten stromeček větší než minule. No, a je taky hezčí. A taky tolik nepadá. Ještě ty svíčky. Na Vánoce se každý rok strašně těšíme. Pomáháme při pečení cukroví a zpíváme koledy. Vždycky si napíšeme dlouhý seznam dárků, ale mamka po každé řekne. Letos bude mít Ježíšek malý sáně. Každá má nárok na 3 věci. Na Ježíška jsme už velké, nevěříme, že po nebi pojedou sáňky plný dárků. Ale stejně mě po každé zamrazí, když zazvoní zvoneček. Holky, bude večeře. Ten je krásný. No jo. A chtěl by to trochu vyvětrat. Holky, nechte už toho. Slibuju vám, že jak otevřou obchody, tak koupíme kolekce a nový ozdoby a všecko. Jenže to už bude po Vánocích. Máme je zkažený. A děti, máte přece dárky. Když Vánoce nejsou jenom dárky. Vánoce to je, nevím, ale že se nám zkazily, to je fakt. A spouští se mi rýma z toho brečení. Mám se to bylo taky líto, když stromeček spadl. Skoro brečela. A to bylo, myslím, vůbec nejhorší. Nic není ztracený. Všechno se dá napravit. A nedá se to napravit. A stejně, je to tvoje chyba. Ty jsi ten stromeček dávala do stojanu. Já vím. Měla jsem pozvat toho pána, jak nám chodí spravovat vodu, jak se jmenuje. Karlíček. Pana Karlíčka, já nemám fortel, no. Slibuju. Tak už toho nech, prosím tě. To je ale nespravedlivý. Proč nemůžeme mít Vánoce jako Iveta? Ty určitě stromeček nespadl a mohla si napsat, o kolik dárku chtěla. A my jenom o 3. Evo, ale já jsem ti říkala, jak to je. Já prostě nemám tolik peněz. A proč musel tatínek umřít zrovna nám? Holky, teď už jsme o tom mockrát mluvili. Byla to prostě nešťastná náhoda, no. Mamko, a proč se znovu nevdala? Jako maminka Olgy Beránkový. Ona se teď jmenuje Nováčková a Olga taky. Víte co? Jděte spát. Ještě si můžete chvilku číst. Dobrou noc. Dobrou noc. Jo. Dobrou noc. O tom si promluvíme. Až budou mít láhve křídla. Já jsem tu pohádku nikdy neměla ráda. Mamka si je pro nás vymyslela. A když řekne, až budou mít láhve křídla, znamená to, že by svět musel být úplně naopak, aby se splnilo to, co si přejeme.
Veď, proč, prosím tě? Musíme se poradit, na jen co jsem přišla. Tak pojď, dělej. Přisaháme, že tajemství Askalony nikdy nevyzradíme. Když jsem byl mlad, bývala Askalona. Vyndej ty sušenky. Počkej, Tomáš, a což musíš jíst? Když jim, tak mi to myslí. A kdo vymyslel, že dáme mamce rtěnku a lak na nechty? A že mají být hodně světlý? No ty no, ale nevíš, co všechno dostala i Ivetina maminka. Pan Umák má hodně peněz, no. Kdyby my jsme měli tátu, tak by mamce taky kupovala spoustu dárků. Mamka by se klidně mohla vdát. Je určitě nejhezčí v ulici. Jenže ona nechce. Víš, co říkala paní správcový a teď ještě pánce? Že se bojí, aby nám otce špatně nevybrala. No, to je právě to. Mamka si tatínka vybírat nebude. Vybírat ho budeme my. A když toho vybereme, tak mamka nebude už moc nic dělat. Myslíš? Ale musel by se jí třeba líbit. Že by jí dal pusu nebo tak? No, jasně. My jí ho vybereme a mamka to bude mít bez starostí. Kdyby byl hezký a měl spoustu peněz, mohl by taky mamce nosit brambory a doučovat mě na tyku. Jsem zase dostala trojku. No nazdar, mamce to řekni radši až po Vánocích. Ale stejně, já si myslím, že se do toho dáme. Ale musíme slíbit na slibovací kámen, že to neprozradíme. Do čeho se dáme? No do hledání tatínka. Musí být, nesmí křičet. A musí mít auto. Bílý, třeba Renaultku. Kdyby mohl umět zpívat a mohl by pěstovat kytky. Hele, ale nebude to zrada na našem starém tatínkovi? Proč, prosím tě? Stejně mu budeme nosit kytky a svíčky. O nic nepřijde. A dělej, slibuj, mě už je zima. Na tento vzácný slibovací kámen slibujeme, že budeme hledat novýho tatínka a že to neprozradíme. Eva je stejně bezva. Já bych to takhle nevymyslela. Jenom si budeme muset dát pozor na mamku. Ona si vždycky všimne, když jsme tajemné. Pan Samčík. Ale ne, ten je moc starý. Dobře, škrtám ho. Pan Karliček, pozor, schovej to. Ahoj, děvčata. Den. Nazdar. Dvě krásné dámy. Co tady děláme? Dobrý den, my tady čekáme na mamku. No, tak na takovou mamku bych čekal taky. Třeba roky. No tak, nazdar. Ano. Panu Karličkovi se mamka líbí. To teda ne, pana Karlička nechci. Škrtám ho. Ale umíš všechno spravit. To je toho. Jenomže předbíhá sama obsluze. A dokonce vypluž vějkačku na schody. Já ho prostě nechci. No dobře. Je tu spousta jiných. Třeba pan Halánek. Vždyť je ženatej. Vážně. Tak pan Bezdíček. Ty kouří, a my jsme přece nekuřáci. Tak, pan Brázda. Ne, ten, co cvičí u okna, to by cvičil i u nás a v trenérkách. Ahoj, holky. Dobrý den. Máte u mě ten med, nechcete si přijít? Díky, přijdem. A pane Koukolík, už uschnul ten medvěd? Jo, uschnul. A s tím klukem, co tě hodil do kanálu, s tím se si to vyřídil. Prý už tě nebude zlobit. To jsem zvědavá. A pane Koukolík? No, co? My si pro toho medvěda přijdeme, ale nemohl byste už teďka jít domů. My tady máme ještě nějakou práci. No jo, tak... tak já půjdu, no. Shledanou. Ahoj.
ale nezdvořilec, Evo. No jo, když já jsem ale potřebovala, aby šel pryč. A on si z toho stejně nic nedělá. A co si o něm vlastně myslíš? Je prima, ne? Zapíšem ho? Ale jo, je prima. Jenomže je hrozně obyčejný. Na tátu je obyčejný. Už začínáš se divit vlasy. Auto nemá. A moc peněz taky ne. Pan Koukolík asi opravdu nebyl nejlepší. Teprve druhý den jsem se od Evy dozvěděla, že pátrala sama na vlastní pěst. Dobrý den. Ahoj. Ty jdeš nakupovat po Vánocích? To toho pod stromečkem asi moc nebylo, co? Není ti zima. Ty nemáš kabát. Ne, nechala jsem si ho tam u sestry. Aha. A co bys ráda? Už se kouknu na támhle to auto. To víš, že jo. Já myslel, že holky jsou spíš na panenky. Podívej se, mám tady jednu takovou zvláštní. Co? Já si s panenkama nikdy nehraju. No dobře, tak se podíváme na ten auták. Svítící, vidíš? Tady se otvírají dveře. Takhle motor. Když já nevím. To počkej, to není všechno. Vy byste ho koupil? Já. Svýmu klukovi nebo holce? Já žádný děti nemám. Fakt ne? A ani ženu? No, a když jsem se zeptala, jestli má ženu, řekl, že ne. Teda, a to ses nestyděla zeptat se? To já bych se asi nezeptala, mě by to bylo hrozně blbý. No, trochu blbý mi to bylo. Ale on se nezlobil. Smál se, je bezvadný. No, vypadá hezky, to je fakt. Auto taky má. No vidíš, a kdo na to přišel? Hele, a všechny hračky bychom si mohli půjčovat. No nevíš, jaký by to bylo bezvadný. Autodráhy, závodňáky, panenky, korálky. Ale co když ne? Teď ho jinak neznáme. Třeba jen vypadá, že je hodnej. No tak to zjistíme. A jak, prosím tě. Víš, co říká paní správcová? Jo, ty myslíš, jak říká, můj Josef to byl anděl. Ne, to nemyslím. Myslím, jak říká, dobrý člověk se pozná podle očí. Oči jsou zrcadlo do duše. Tímhle knoflíkem můžete regulovat napětí. Oči, to je jako zrcadlo. Všechno na člověka prozradí, i kdyby nechtěl. Pusou, to se dovede smát každej. Ale ten, kdo se dovede smát očima, jo, to je hodnej člověk. Tak to říká paní správcová. Ale jen jestli je to pravda. Tak co, můžu vám to napsat? Já nevím, co myslíš? Jo, napište nám to. Jo, tak mě právě asi přivezli zboží. Já vám to ještě dám, ale vy prosím vás budete muset počkat. To nevadí, my počkáme. Tak co je sakra, kde to vázne? Pojďte si to převzít. Zabalíme? No, zabalíme. Máme to daleko. No tak, pane zadníček, už nemám jdu, jdu, jdu vás, jdu. Dělejte. Prosím vás, promiňte vteřinku. Nic si z toho nedělej, najdem si lepšího. Vypadal tak bezvadně. No jo, vidíš, na jméno nesmíme zapomínat. Ale stejně je to štěstí, že jsme na to přišli teď a ne až po svatbě. Dovedeš si představit, že bychom se jmenovali Zadníčkovi? Eva Zadníčková, Jana Zadníčková. Dovedeš si to vůbec představit? To by teda bylo fakt hrozný. Vy jste na mě úplně zapomněli, když si přijdete pro ten med? A co můj medvěd, placák?
Jo, tomu se po tobě stejskalo. Ale aspoň jsem měl na Vánoce nějakou společnost. Jo, a kdy přijdete? Já jsem našel na půdě nějaký starý pohádky. Ale pane Koukolík, my nechodíme do školky. A stejně nepřijdem, protože máme hodně práce. Jo, tak promiň, slečno. Čau. Naschledanou. Do konce vánočních prázdnin jsme tatínka nenašli. Taky jsme neměli moc času. Ale přece jsme na tatínka mysleli. Já jsem si představovala, jak by asi vypadal večer s tatínkem. Třeba by si s náma prohlížel známky. Nebo by jsme hráli pekseso. A nebo, já nevím, co tátové večer doma dělají. Jenže pak se stal ten malér s Ivetou. No, jak se spadla? No, strašný. Stejně kecáš. Nekecám. Jo. Budu tak věřit. Vážně až do stropu. Tak velký stromeček jsme ještě neměli. Táta přivez takový elektrický lucerničky, barevný, stříbrný, víš? A dostal se spoustu věcí. Například tuhle bundu a šálu a kalhoty a svetr. Jo, a taky tu panu chodičku, co měli na náměstí za výlohou. No a různý knížky a japonský hry. A hlavně. Hele, pravej zlatej. A hele, digitálky. Ukáž. No ty jsou prima. Maj budík. Jasně. V noci si je můžeš rozsvítit a ukazujou ti datum. Tak jdem bruslit nebo ne? Jo, počkej chvilku. A máma dostala takovej kožich, myslím, že z nutrie. A táta mi slíbil, že mi koupí taky takovej, až budu velká. Ale zatím mi koupil tyhle ty boty. Já jdu. Jo, pojď sem. A co jste dostali vy? My jsme taky dostali spoustu věcí. Knížky jsme dostali, Eva dostala 3 závodňáky, viď? Já jsem dostala panenky, pak jsme dostali prstýnky, náramky, promítačku. Hele, to stačí, já stejně vím, že kecáš. Ale nekecáš. Všechno si to vymyslela, jste obělhářky. Jak byste mohli dostat tolik dárků, když má vaše máma dluhy? To teda není pravda. Ale je. Není. S lhářkou a surovou holkou se nebavím. No to tak nemyslela, mamko. Kdybyste mi aspoň řekli, co se stalo? Víš, no, mamko, já ti to nemůžu říct. Jo, nemůžeš? Tak ty mi to nemůžeš říct. Dobře. Dostala jsem lístky na Labutí jezero. A ty samozřejmě nepůjdeš. Do Národního? A Ivetě se omluvíš. Ivetě jsem se omluvila. Mamku jsem nakonec odprosila. Ale my toho nového táto musíme najít. Musíme. 182/33. Vousáč. Hledá ženu přiměřeného věku. Značka. Pojedeme z vršku. Teda co to může být? No hele, něco to znamenat přece musí. Olga mi říkala, že její maminka se seznámila s panem Nováčkem přes inzerát a inzeráty máme tady. No jo, jenomže to by musela napsat mamka a ne my. A to ona neudělá. Tady, koukej. Děti nejsou překážkou. Co to je? To jako znamená, že můžem někomu překážet, jo? No, někdy přece zlobíme. A ta tvoje matika, to by třeba vážně někomu vadilo. Hele, nebo tady. Hledám přítelkyni, která ráda tančí při dechovce. Je mi 68 let. Značka. Dojíždím do Prahy. Nebo tady. Romantická dívko, hledám tě. Franta z Prahy. Značka. Společné Vánoce. Teda ta Olžena maminka to fakt musela udělat nějak divně, že toho tatínka našla. Hele, ty noviny vyhodíme stejně, to jsou nesmysly. Ale jak teda budeme tatínka hledat, když v okolí už žádnej není? Ta to nějak vykoumáme, ne? Nechcete posvítit, pane Karničku? No, tak posvíte. Jo, ale ona nefunguje.
To nevadí. Bude by to nekapalo, to je praskné těsnění. To vidím tady. Žádný strachy, mladá paní, vyměníme a bude. Já vám strašně děkuju. Pořád vás otravuju takovýma věcma. Já tomu nerozumím. To víte, když do mě chybí mužský. A vy byste nemusela být sama, co? Mamko, podepsala už jsem na týsek. Jo. Mami, už jsem podepsala úkoly. Taky. Mami, prosím tě, vyzkoušela bys tě z druhou slov. A musí to být zrovna teď. No, já zítra budu zkoušená. A nechtěla bych to zkazit. No, tak jo. Tak pojď. Promiňte, pane Karličku, ale takhle je to u nás pořád. Já to chápu. Jistě. Já to chápu. Pan Karliček, to by nám tak scházelo. Mně se taky nějak zvlášť nelíbí. Ale nejhorší není. A když není nikdo jiný? Když není nikdo jiný, tak má být pan Karliček dobrý. Ale za tátu nikdy. Všechno nejlepší k narozeninám. Děkuju. Vy jste mě strašně moc překvapili. Děkuju ti. To jste všechno pořídili sami? Z kapesního? No, jasně. Hele, i na dárek nám zbylo. Ta je parádní. No zrovna tuhle jsem potřebovala. Vy v opice jste mě udělali takovou radost, vy holky moje. Ta je krásná. Mami, a budeme už jíš. To víš, že to buřte, šup ke stolu. Janino, jdeš otevřít. Dobrý den. Dobrý den. Tak co je maminka doma? Moje. Pozvišně dál? Mhm. No, tak dneska jdu bez brašny. Dobrý den. Je, dobrý den. Tak se mi doneslo, že tady dneska někdo slaví narozeniny. Paní Váchalová, všecko nejlepší, hlavně zdraví, štěstí a ať se vám splní všechno, co si budete přát. Já vám moc děkuju. Aha, tady děkuju. Máte ode mě. Už to jste nemusela. Ale no tak, to je maličkost. Prosím, nabídněte si. To můžu tady? Jistě. No, vypadá to pěkně. No, panečku, chlebíčky, ty já mám rád. Tak si můžu vzít? Mm-hmm. Jo, tak, abych neurazil. Dobrý. Tak. Vy jste si... Prosím. To připravovali děvčata, ty chlebíčky. Dobrý. Šikovný. No, jsou šikovní. Takže se nám maminčiny narozeniny zkazily. A vlastně se za to můžeme sami. Řekli jsme panu Karličkovi, že budeme slavit, když nás viděl s Kytkou. Ale co pak nás mohlo napadnout, že přijde taky? Měla jsi pravdu. Ten je za tatínka nemožnej. Jedl skoro všechny chlebíčky. Hele, ale nechodí k nám nějak moc často. A dokonce nes mamce tašku. Nakonec se ho mamka vybere. To nesmí. A víš co? Mě už to hledání tatínka stejně nebaví. Hledáme už od Vánoc a nakonec nám za mamkou začne chodit pan Karliček. Teďka, aby jsme jí to rozmlouvali. Ale to bude dobrý. Od nás, si dá říct. Pak přijela na sídliště pouť. Začínalo jaro a tak jsme hledání tatínka odvolali. A vážně jsme si mysleli, že zůstaneme s mamkou sami. Já půjdu na Řetízák a pak na Labutě. Na
třetíták ti nejdu. Já jsem mezi něj špatně. Je, holky, kdyby nám tak někdo vystřelil růži. Ale kdo, prosím tě? No, někdo. Třeba nějaký kluk? Prosím tě. To já bych si ji radši vystřelila sama. Ale ty náboje, ty jsou moc drahý. A kdybych se netrefila, byla by to škoda. Hele, tam koukolik je taky na pouti. Ahoj, holky, tak jak to jezdí? No, ještě jsme na ničem nebyli, teprve se rozmyšlíme. Máme totiž každá jen 10 korun, tak aby jsme si to užili. Já mám 50. Víte, že jsem vás hledal? Já jsem totiž našel poklad. A zrovna jsem přemýšlel, kde mi ho pomůže utratit. Je, to my vám pomůžeme, pane Koukolí. Teda, jestli chcete. No, samozřejmě, jdem. Jsem dlouho nestřílel, víš. Určitě vám to půjde, prosím. Tak já to zkusím. Mladá paní. Ano, pane, už jsem u vás, co to bude? Třikrát na růžičky. Jedna rána za korunku, prosím. Nabijete si sám, že? Ajeje. Ukažte. Prosím. Nevadí, ještě máme dvě rány. No tak po druhý se to možná prosím povede. Ještě patří. Neklesejme na mysli, třetí rána všechno vyřeší. Tak, teď tu nejkrásnější. Nepovedlo. Dáme si ještě? Nebo radši nevíte. Děkuji, no. Je mi to líto, děvčata. Děkujeme. My už musíme domů, pane Koukolí. Domů? No, počkejte, já jsem myslel, že budeme ještě tamhle na autodrom. Ne, děkujeme. My už vážně musíme. Děkujeme, já nashledanou. Dneska je středa, tak do pátku příštího týdne si to musíš vylepšit. Jo. Tobě se to řekne, viď? Tobě matika jde, jenže mě ne. Přece nechceš, aby zase mamka byla smutná. Kvůli takový hloupost, jako je matika. No jo. Budu dělat, co budu moct, ale jedničky ti nezaručuju. Tak si řekni i Ivetě, a ti pomůže. To se mě teda nechce. A víš co? Nemluv a laskavě tady dělej, jo? Že už nemáme peníze. Odpoledne se zase točí. Já bych chtěla mít labutě úplně sama pro sebe. Dobrý den, dobrý den.
Dobrý den, tak co slečny? Chcete se svíst? Ale to přece nejde. Proč by to nešlo? Stejně to musím protočit. Pro takový krásný dámy jedna jízda zdarma. Víš, co říkala mamka? Bojíte se? Ne, to ne, ale víte, mamka říkala, že se nemáme bavit cizíma lidma. A když nevíme, jak se jmenujete. To je správný, ano. Robert Adam, jméno mé. Stačí? Jak vy? Jana a Eva Váchalovi. Takže jsme se seznámili. Račte nastupovat, dámy, hned to pustím. Tohle jsme si nepředstavovali ani ve snu. Vozit se sami na labutích. A protože byl pan Adam strašně hodnej a nechal nás lítat zadarmo, slíbili jsme si s Evou, že mu to vynahradíme. Co je? Mami, nemohli bychom dostat kapesný dřív. Jak to dřív? Je teprv 15. To my víme, ale přece jenom. Je tu pouť. No jo, všimla jsem si. Tak moment. Jedna. Děkuju. Druhá. Děkuju. To není kapesní, ale pouťovní. A v neděli půjdeme do muzea. Chcete? A kde jste byl všude s labutěma, pane Adam? Jo, slečny, tak s těmahle labutěma jsem projel celý svět. To nebudete věřit, ale byl jsem v Africe, v Austrálii, v Antarktidě. Vážně? Vážně? No. To se mi taky líbilo. Jo. No. Já jsem dokonce s těma labutěma byl na jednom opuštěném ostrově. Fakt, my jsme tam museli nějak nouzově přistát tenkrát, jsme měli poruchu na lodi. A představte si, tam jsem ty labutě pouštěl opičákům. Protože tam nebyli žádní lidi, tak se vozili opičáci. Ale jak se jim to líbilo? Nosili mi za to banány. Já jsem měl banánů každý den strašnou spoustu. Je, to musela být krása. A pane Adam, co jste dělali pak? Když jste tu loď spravili? No, co bychom dělali? Pluli jsme dál. Kapitán byl hrozný mrzou. Ale jakmile byla paluba řádně vyčištěná, umytá, tak dovolil plavčíkům, aby se vozili. Takže já jsem každý večer na palubě pouštěl labutě. Plavčíci se vozili. To bylo radosti. Nemáte jít už do školy? Ne, ještě ne. Vyprávějte ještě, pane Adam. No jo, ale jo, už holky nic nenapadá. Ty, Jano, no co je? Pojď se. Co si myslíš o panu Adamovi? No, je prima, ale víš, taky je mi ho trochu líto. Jak říká, že je pořád sám. No, vidíš. Právě. On je sám. Nemá ženu ani děti. Ty myslíš, že on by mohl být? No, mohl by být naším tátou. Vždyť si to představ, jaký by to bylo bezvadný. Jezdili bysme v maringotce po světě. Máma by pekla, vařila a prala. Nemusela by už do kanceláře. Zadarmo bysme se vozili na Loch Nessce. Maringotka je stejně lepší než auto. Ale máma, co máma? Myslíš, že ho bude chtít za muže? Proč ne? Je hodnej, na nás je hodnej. Na to mamce vždycky nejvíc záleží. A na ní by byl určitě taky. A je ho hezkej. Copak to by se nelíbí? Líbí. Právě, že se mi líbí. Až moc. Jenom někdy nevím, jestli si nevymýšlí. Třeba o tom cestování. Jano,
Nespí, pojď si to říct, že ho chceme za tatínka. Jo, chceme ho za tatínka, chceme. Toho ale musíme pozvat k nám, aby se s ním mamka seznámila. A ty si musíš vytáhnout tu matiku na jedničku, abys měla samý. To by panu Adamovi určitě vadilo, kdyby jsi měla dvojku z matiky. Myslíš? Tak, račte, sličný. Račte dál. Vítejte u nás. Račte se posadit. Tak co, jak se vám to líbí? Teda, to by se mi taky líbilo. Jo? Takhle si jezdit. Je tu všechno. Postel, stůl, vařič. Ale pane Adam, vy tady nemáte pohledy třeba z Austrálie nebo z Afriky. Máte tady železnou rudu, střední Krkonoše. No Boreď, v Africe a v Austrálii jsem byl já sám a člověk sám sobě pohledy neposílá. A tyhle ty slečny znáte? Jo, tak tyhle slečny bohužel neznám. Bohužel. To jsou slečny z časopisů. Dělají mi tady společnost, když takhle cestuju po rácám. Je, pane Adam, my jsme vám něco přinesli. Co to je? To pekla naše mamka. Buch ty. Ty jsou. Pohádka. Domácí kuchyně. Tak holky, takovýhle bukty mě pekla moje babička, když jsem byl ještě malý kluk. Od té doby se mi nejeb. To my můžeme mít, kdy chceme. Jenom když mamce řeknem. To se máte. Když máte takovou hodnou mámu. Holky, najeste se. Dlouho nečtěte, běžte brzo spát. Jasný. Já nevím, jak dlouho to bude trvat. Jano, doufám, že není žádnej malér. Ne, žádnej nemám, fakt. Teď to víš sama, že jsem jenom za tenhle poslední týden dostala 4 jedničky z matiky. No to je fakt, nestačím se tomu divit. Janděláku, já ti slibuju, že jestli budou samý, tak tě odměna nemine. Holky, najíst nádobí nechte ve dřezu. Ahoj. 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 Vůbec jsem nemohla jíst a svíral se mi žaludek. Už to, že jsme šli někam tajně, večer a bez mamky. Ale když taková příležitost hned tak nebude. A vidět pouť a labutě, jak svítí. Nazdar, co je? Pani, prosím vás, pani, nevíte, kde je pan Adam? Jo, pan Adam. Kde by byl v boudě? Mizera jeden. V maringotce. Jo. A proč mu nadáváte? Udělá vám snad něco? Víte co, holčičky, jděte radši domů, jo? Večer mají být takový, jako vy dávno v posteli. Já na vás nemám náladu. Domů. Co tady děláte? Pane Adam, není vám něco? Co by mě mělo být? Co tady děláte? Já vás neznám. My jsme přece Jana a Eva. Chodíme sem skoro každý den. Neznám. Všechny na mě vypadly z hlavy. Neznám nic. Ale pane Adam, my jsme vám přinesli závin. Hele, to je rum, co mamka dává do cukroví. Pan Adam je asi nemocnej. Nemocnej a proto se udělal čaj s rumem. To se přece dělá, když je někdo nastydlej. Zatracený život.
Člověk je pořád jako kůl v plotě. Rád jenom ten hlad. Nic není tvoje, všecko je vypučený. Jo, ty druhý, to mají všecko, peníze, ženskou, já nemám nic. Akorát ten hlad. Ale pane Adam, vy přece nemusíte mít hlad. Tady je ten závin a když budete chtít, mamka vám udělá i buchty. Buchty! Buchet je všude spousta, buchat všude buchet. Ale každá kropí košile tomu svýmu. Teda já tomu nerozumím, buchty kropí košile. On se snad zbláznil. Opil se, pan Adam se opil. To je jako pan Vašíček, co chodí do hospody za octárnu. Řekli jsme si s Evou, že nemá smysl hledat tatínka. Kolikrát jsme to zkoušeli a nepovedlo se to. Prodavač z hračkářství, ten se nám moc líbil a přitom měl takové hrozné jméno. A pan Adam, s tím to bylo ještě horší, protože toho jsme začínali mít rády. A když jsme viděli, že se opíjí, nevěděli jsme si s ním rady. A že si seženeme tatínka příštím Vánocům, s tím už jsme přestali počítat. Třeba jindy nepije. To je jedno. Já už bych mu nevěřila ani slovo. Takový dlouho tatínka teda nechci. A co kdyby nám slíbil, že už to nikdy neudělá? Eva asi o pana Adama stála víc než já. A měla ho ráda. Prosím tě, jenom se za ním koukne. Mně se nechce. Josef paní správcovi se někdy napil. Řekla, že člověk je křehká nádoba. A ona vždycky dělala jako že nic. A on jí pak nosil dárky. Třeba pan Adam má pro nás taky nějaký dárek. To určitě. A kdyby se chtěl omluvit, tak to udělá už dávno. Jenomže neví, kde bydlíme. A na pojď už jsme 3 dny nešli. Jo no. Určitě jsem po nás tejskala. Eva šla za panem Adamem nakonec sama. Dostala se mrýmu a musela pít doma čaj s citrónem. Pro Evu pan Adam zůstal pořád stejný. Jenže pouť byla pryč a pan Adam taky. A tak se Eva rozhodla poslat mu dopis v láhvi do Austrálie. Už budeme muset jít domů. Tak jo. Můžu já? Jasně. Jen aby doplula. To víš, že dopluje. Sama si viděla na mapě, že všechny řeky se vlévají do moře. Snad doplave. Myslím, že ta láhev nikdy nedopluje. Ani nevím, co Eva panu Adamovi napsala. Ale mně se teď zdá, že pan Adam vůbec nebyl. A že jsme si ho vymysleli. Všimla jsi si, že pan Karlíček už sem tak často nechodí? No jasně. Konečně přišel na to, že o něj mamka nestojí. A pan Adam nepíše. Ach jo. Já už o panu Adamovi mluvit nechci.
Mám toho tak akorát a vůbec žádného tatínka nepotřebujem. Ale tohle to se mi povedlo vážně nejvíc. Musíme ještě trochu vyleštit. Já už mám poslední. Přijde někdo od vás ze třídy? Nevím. Možná Petr Ouředník a Vávra. Ten, co měl loni pomásku z Bužírky? Tak to ne. Ten je strašný surovec. Třeba odjel na Velikonoce na chatu. Je, ukáž. Jak se ti to povedlo? Ani nevím. Ale tohle to je vážně nejhezčí. Schovám si ho. Komu ho chceš schovat? Jen tak. No jasně. Chtěla ho nechat pro pana Adama. Jenže pak nás pozval pan Koukolík. Říkal, že u něj velikonoční zajíc něco nechal. Byl hrozně hodný. A my jsme na něj kvůli panu Adamovi úplně zapomněli. Samá voda. Samá voda. Samá voda. Samá voda. Panu Koukolíkovi chodím hrozně ráda. Líbí se mi kytky a taky mám ráda trávu, když je taková jemná jako vlasy. A ten skleník, to je nádhera. Jano, kam koukáš? Tak hledej. Samá voda, samá voda. Přihořívá. Přihoří, samá voda. Přihořívá, přihořívá. Přihořívá. Hoří! No a podrž mi to. Co to máš, Evička? To je pro vás, pane Koukolík. Děkuju. No to je ale krása. Tohle to snad já ani nebudu jíst. Já si to dám na poličku a budu se na to koukat. Je, já jsem ale nešika. Mě to hrozně mrzí, děvčata, nezlobte se. Já vám to nějak vynahradím. Půjdeme spolu třeba na zmrzlinu. Ne, s váma už nikam nejdu, nikdy. A tak nemyslí, pane Koukolík. A myslím to tak, myslím. A už sem nikdy nepřijdu. Tak, po nepovedených Vánocích se nám zkazily i Velikonoce. Eva brečela a já jsem zapomněla napsat úkol z matiky. A dostala jsem poznámku. Mamka byla unavená. Prostě nic se nám nedařilo. A pak jsme viděli, že se k nám do domu někdo stěhuje. Nějaký pán. Teda tak krásný nábytek jsem ještě neviděla. To krásný starodávný zrcadlo, viď? A to nádherný auto. No, pílí. Vezl jenom jednu skříň a jednu postel. To znamená, že nemá ženu ani děti. Ty jako myslíš, že by mohl být, jo? Go ani neznáme. Ale vypadá dobře a je hezký. Ale vůbec nevíme, jaký je a co dělá. No tak se s ním seznámíme a bude to. Já myslím, že ještě pořád čekáš na pana Adama. No čekala jsem. Ale pan Dvořáček se mi líbí. Třeba je to dobrý nápad. Třeba je to kouzlo. My jsme tatínka hledali a on nám sám přijel. Ten stěhovací vůz možná ani nebyl obyčejný. No ne. Koho to vidím? Dámy, jak se máme? Děkujeme, dobře. No, doma všecko v pořádku, nic nekape, nic neteče. Ne, vůbec ne. No, kdyby přece jenom něco, tak přijďte. Pro vaši krásnou maminku udělám všecko na světě.
To nebude už potřeba, pane Karlíček. A proč? Mamka se už bude brzy vdávat. A schánou. No. Snad poznáš, že je to od nás. Jasně. Teď už nemůžeme nic kazit. Jmenuje se hezky Dvořáček. A nepije, protože nevynáší žádný láhve. A peněz má spoustu, když si koupil takovýhle auto. No tak co? Jenomže nevíme, jaký je. Byli tady už měsíc a nikdo o něm nic neví. Ani paní správcová. Bezva. Tak jdem. Asi si toho novýho souseda. Jo. Má moc pěkný auto. A nábytek. Takovej Iveta říká, že je starožitný. Aha. A jmenuje se Dvořáček. Holky, teda co? Vy jste toho už stihli vypátrat? Mami, a může být ještě dneska někdo zakletej? Dobrý den. Prosím vás, nevíte, kolik je hodin? 16:32. A prosím vás, nevíte, jestli už přivezli chleba? Chleb? Ne, to nevím, děvčátka. Vidíš, to přece není samo sebou. To by mě zajímalo, kdo tohle to dělá. Teď to vůbec nejde dolů. Budu muset nechat nalakovat dveře. A já chytím. Že já jsem se sem vůbec stěhoval. Jsme moc hodné. Dobře se učíme. Můžu to tak napsat? Jasně. Já píšu. Víme, že vás něco trápí, nebo že je to kouzlo. Ale my vám pomůžeme. Jenom nám musíte říct jak. Budeme s váma jezdit na výlety. A budete mě doučovat matiku. Jen jestli se množená vyzná. To se uvidí. Budeme s váma jezdit v autě. Ale taky by nám měl říct, co vlastně dělá. Jaký má zaměstnání. Třeba nechodí do práce. Každý chodí do práce. Pan Bezdíček ne. Jenomže ten je v invalidním důchodu. A pan Dvořáček určitě nějakou práci má. Ale asi zvláštní a vznešenou. Už nám nikdy nesmí spadnout stromeček. Ale ne, to takhle nejde psát fakt. Je to divný a nemá to osnovu a vůbec. Mně se to taky nezdá. Radši ho pozveme sem k nám. Tady aspoň trochu promluví. Tak jdem na to. Já jsem najednou dostala strach. Řekla jsem si, je to pan Dvořáček, ale bude to náš tatínek. No právě. Tak a teď zazvoň ty. Tak jo. Tak.
snad ze mě dělá někdo legraci, to je dům hrůzy. Vidíš, taky jsi se bála. No, bála, no. Ale teď bude v obě dvě, jo. Jdeme se za ruku, aby jsme neutekli. Aha, tak to jste vy. Hajzlíci zatracený, já vám dám zvonit. Já vás neučím! Já, jak se to mohlo stát? Přivezl nám ho přece stěhovací vůz. Jo, jenže jsme si to vlastně úplně všechno vymysleli. Ale já to mámě řeknu, surovec, takhle se přece děti nebijou. Přes hlavu, z toho se pak hloupne. Ale zase, kdybychom to mamce řekli, tak bychom to úplně všechno prozradili. Ale stejně to někomu říct musíme. Tak si berte, upek jsem jí jenom kvůli vám. Vy můžete pít, pane Koukolík? No samozřejmě. Tady jenom něco. Ta bábovka je samozřejmě z prášku. Je strašně dobrá. Můžu dostat ještě? Jistě. Ale pane Koukolík, vy jste nám slíbil, že budete přemýšlet o tom, co se nám stalo. A já jsem na to taky myslel. Bylo to všechno špatně, že jo? Žádnýho tatínka jsme nenašli. No, asi jste se do toho hledání ani neměli pouštět. Maminku by hrozně mrzelo, že jste se s ní neporadili. Ale to jsme přece nemohli. Jen jsme o tom začali, hned nám řekla. Kdyby měly láhové křídla. Co to znamená? Ale to je z takový pohádky. Všechno by se nám splnilo, kdyby svět byl na ruby. Vidličky by chodily v dvojstupu, láhové by lítaly jako ptáci. Jenomže protože je svět obyčejný, nesplní se nám nic. A tak jsme si slíbili v Askaloni, že to neprozradíme. Kdeže jste si to slíbili? Askaloně. Pane Koukolík, jestli chcete, my vás tam zavedeme. Tak dlouho tady bydlíme, o tak báječný jeskyni jsem ještě neslyšel. A to vážně, venku není nic slyšet, když si tu povídáme? Ne, vůbec nic. A přišli jsme na ní úplně náhodou. Jenom naše, Askalona. Proč Askalona? Podle ty písničky přece. Mamka jí má hrozně ráda. Když jsem byl mlad, bývala Askalona. Jenomže to neumíme celý. No tak to já vás naučím. Když jsem byl mlad, bývala Askalona, nejhezčí osadou, kterou jsem znal. Když jsem byl mlad, bývala Askalona, nejhezčí osadou, kterou jsem znal. Jano, spíš? Ne, nespím. Nemůžu usnout. Pořád na to musím myslet. Já jsem nejdřív myslela na pana Dvořáčka. Na pomstu, chápeš? Mohli bychom mu rozbít třeba auto. S panem Dvořáčkem už nechci nic mít. Ani na něj myslet. Já teďka přemýšlím o panu Koukolíkovi. Tak, dej. Dobře. Pane Koukolík. Ano. Jak jsme včera mluvili o tom novém tatínkovi. Tak co? My ho vážně moc potřebujeme. Hmm. A když mamka si ho nechce hledat. No a vůbec nám o tom nechce mluvit. Tak jsme si mysleli, že byste... Já? No, že byste s ní o tom mohl promluvit. A říct tý, aby nám tatínka našla ona, když nám se to nepovedlo. Protože rozumíte, vám nemůže říct, kdyby láhve měly křídla, vy jste dospělej. No, to je pravda, ale vždyť já vaši maminku znám jenom od vidění. A až se to všechno povede a maminka nám najde novýho tatínka, tak vás pozveme na svatbu. No tak děkuju.
Ale takhle to přece nejde. Co by si maminka pomyslela? Pane Koukolík, vy nám musíte pomoct. A jestli ne, tak s váma nebudeme kamarádit. No tak dobře, já s ní promluvím. Ale nejdřív si to musím promyslet. Jano, pojď, ať pan Koukolík může přemýšlet. Ukázali jsme panu Koukolíkovi sešit, aby věděl, jaký náš tatínek má být. Řekl, že jsme náročné. Taky řekl, že nemůže jít za maminkou jen tak. To bude zas to společenské chování. No a aby se mohli seznámit, pozvali jsme pana Koukolíka k nám. A je to tady! Ano, Eva Váchalová získává první cenu! Sláva vítězům! Čest poraženým! Ale pane Koukolík, vy jste přece taky soutěžil. A nemáte ani tu cenu útěchy. Ale prosím vás, co to tady... Dobrý den. Ahoj. Ahoj, maminko. Ahoj. Dobrý den. Už dlouho jsme se neviděli. Dělali jsme tu asi hroznej rámus. Ale to nevadí, já jsem zvyklá. Myslím, že by si pan Koukolík zasloužil asi trochu kávy, že? No, tak si běžte dát to kafe, my to tady trošku zatím uklidíme, aby jsme nás nerušili. Ale ty jsi nějaká velkorysá. Prosím, pojďte. Myslíš, že pan Koukolík řekne něco mamce už dneska? Asi ne. To zad budu mluvit o obecných věcech. Znáš to? Od té doby k nám pan Koukolík chodil na návštěvu. Hlavně v sobotu odpoledne. To bylo nejlepší. Proč já musím pořád prohrávat? Člověče, nezlob se, pek se so. Ostrov pokladu. A dělám, co dělám, vždycky prohraju. Nic z toho nedělejte. Třeba vyhrajete příště. Je. Tady vám visí knoflík. My vám ho potom přišijeme. Teda spíš Jana, umí to líp. Děkuju. Proč jste si napsali, že váš novej tatínek musí mít auto? No, aby nás mohl vozit na výlety. Na výlety se přece dá jezdit autobusem nebo vlakem. Víte, kam já bych se chtěl podívat? Na Konopiště je tam spousta vycpaných zvířat, sochy. Svatý Jiří, jak bojuje s drakem. Pane Koukolík, mohli bychom jít s váma? No proč ne, ale autem to nebude. To nevadí. Ale nejdřív se musíme zeptat maminky. Mamka nám to dovolí. Můžete se jí zeptat při večeři. Pane Koukolík, už jste mamce něco naznačil? No, zatím to nešlo. Ahoj, holky. Ahoj, mami. Tak co je? Jano, jaký průšvih mě čeká? Tady. To jsem si mohla myslet. Ne. Raz, dva, tři, čtyři jedničky z matiky. Ty vopice jedna. Ty podvodnice, ty jsi mě takhle napnula. Co, to sama? Ne, Iveta mi trochu pomáhala. To je fajn. Já jsem něco tušila, holky. Koupila jsem na nukovej dort. To je bezva, mami. Já to jdu naporcovat, jo? Mami, počkej. Co je? My s tebou musíme mluvit. Proto jsem se učila matiku, abys věděla, že to myslím vážně. No a taky jsme uklidili, abys věděla, že už jsme velký a taky nás tak musíš brát. Ale já vím, že jste velký a beru vás tak. Ale o co jde? No, víš, jako Vánoci spadnul ten stromeček. A aby mě doučoval matiku. No a na výlety. A aby ti nosil brambory a dával ti peníze. Holky, o čem to mluvíte? Já vám vůbec nerozumím. No prostě my potřebujeme novýho tatínka.
Co? Mami, měla by si uvařit kafe. No, ne, za chvíličku. Víš, jak jsi říkala paní správcovi a teď ještě pánce, že se bojíš, abys nám tatínka špatně nevybrala. Tak jsme se ho chtěli vybrat sami. Pro Krista pána. Jenomže jsme si řekli, že bude přece jenom lepší, když se ho budeš vybírat ty. Ale jak my chcem. Jo. Jak vy chcete. No, to je fajn. Viď, mami, já věděla, že se ti to bude líbit. No, moc, ale trošku jste mě překvapili. Já si to musím malinko rozmyslet. Mami, tady je sešit a tam je napsaný, jak by tatínek měl asi vypadat. Aha. Jo. Tak proto vy mě sem vodíte pana Koukolíka. Pana Koukolíka jsme ale přece nemysleli. Pan Koukolík je kamarád, ale tatínek. A ty jsi vždycky chtěla tátu, který umí pěstovat kytky. A to pan Koukolík umí. A taky prodává v obchodě knížky. To by člověk měl pořád co číst. A učí nás ty tábornické písničky. Asi nás má rád. A nikdy se na nás nezlobí. A co nám toho už koupili? A ten med? Mňam. Ten by se určitě nešel opít jako pan Adam. A tu facku by nám nedal. Vlastně to od nás nebylo hezký, že jsme s ním za tatínka nepočítali. Teď je mu to třeba líto. To je pravda. Já už jsem si na něj taky zvykla. A on nás potřebuje. Ani ten knoflík si nepřišel. A když si představím, že by tady s náma doma měl být někdo cizí. Tak pojďme za mamkou. Pane Koukolí, včera jsme mluvili s mamkou o tatínkovi. No? No, řekla, že to není jen tak. No, to se nedivím. A my jsme jí řekli, že chceme za tatínka jenom vás. Cože? To myslíte vážně? No jasně. Vy byste nechtěl být náš táta? No, hrozně rád, ale... Jaký ale? Je nám s váma dobře. A co tomu říkala maminka? No, ještě se rozmýšlí. Ale nebojte se, my přemluvíme. Takhle najednou. A proč jste mi to neřekli? No, protože to mělo být překvapení. A pane Koukolík, vám se mamka líbí, že jo? No jistě, je hrozně hezká. A jak umí vařit? Jenže to víte, oženit se, to je... My víme, to je vážná věc. No, tak si to tady zatím rozmyslete a běžte sázet. My zase přijdeme. Trvalo to všecko dlouho. Mamka i pan Koukolík se tvářil jako by nic. Až konečně mamka řekla, že můžem pozvat pana Koukolíka na večeři. Jestli jste najedený, tak umejte spát. A žádný poslouchání u dveří. Jasný? A můžete si číst. Dneska výjimečně do 8:30. Jo? Je, to je pan Koukolík. Ahoj. Dobrý večer. Dobrý večer. Pojďte dál. To je... Děkuji. Pozornost. Je, děkuji moc. To je slečný. Děkujem. Jsou krásný. Holky, vázu. A vodu. Mají zvláštní barvu. Kde jste je sehnal? To je... Bude mě ze skleníku. Je to krásný. Tak, děkuju. Tak, holky, dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Máte tady tu bonboniéru. Vemte si to.
to. Posaďte se. Děkuji. Kolik? Zase jsme to všechno zaspali. A poslouchala jsi? Nešlo to. Mamka přivřela dveře, že jsem nic neviděla. To už je zase nic nevím. Ach jo. A jdi se, mejt. Dneska jsi na řadě první ty. Už jdu. Všecko se dá splnit, až budou mít láhve křídla. Takže je to jasný. Máme tátu. K příštím Vánocům.